Na přelomu listopadu a prosince 2012 oslavila třetí základní škola v Litomyšli 15-leté výročí svého fungování. Zájemci mohli navštívit školu, které se ve městě podle její barvy říká modrá, během 4 dnů otevřených dveří. Dopředu to šlo krásně a zkusíme to dozadu. Tak pojďte, dozadu. Dozadu, ručičky, takhle ručičky pevně. No tak škola má 15 let, utíká to strašně, lidi, co chodí, tak říkají, že to snad ani není možné. No a doba je taková, že prostě potřebujeme se zviditelňovat, potřebujeme propagovat školství, takže jsme teďka připravili akci větší, celý čtvrtek a pátek ráno rodiče se mohli, nebo i jiná veřejnost se mohli chodit dívat na hodiny. Využilo toho asi 50 lidí celkem, nejvíc samozřejmě bylo v malých třídách, ale i na druhém stupni jsme něco měli. No a jinak jsme věnovali spoustu času tomu, tu školu zas trošku dozdobit, vytáhnout všechny ty výsledky práce za minulé roky, aby si to lidi mohli prohlédnout a zavzpomínat. Při procházce školou se mohli do řady aktivit návštěvníci přímo zapojit. Od obligátního zdobení perníčků až po šití v dílně patchworku nebo výrobu něčeho vánočně laděného. Je přece adventní čas. Už to bylo hotový, že? Bylo pár takhle z boku. Pořád se hledá nějaká cesta, co je ideální. V minulých letech jsme se snažili hodně pojímat různé moderní aktivity. Teď zjišťujeme, že oni rodiče až tak moc nestojí a zaspíš jim jde o tu klasiku. Snažíme se teďka hodně se vzájemně kontrolovat, abychom měli ty výstupy dobré. Úspěšnou kapitolou historie modré školy jsou sportovní výsledky žáků. Dokladem toho je například tato výstavka cenných trofejí. Kdo měl odvahu, mohl si dokonce zkusit šachovou simultánku s bývalou žačkou a nyní ligovou šachistkou, nebo odehrát set s ligovou hráčkou stolního tenisu. Škola se ale chlubí i úspěchy bývalých žáků na poli umění a kultury. Jak se dalo čekat, nechyběla ve škole prezentace různých minulých akcí a aktivit. Ovšem k 15. výročí to chce také něco speciálního. Co třeba menší výbuch v kabinetu chemie? Tak ukážeme si výbušnost vodíku. Tady tu plechovku naplníme plynem vodíkem tady z toho přístroje. A až tu bude plechovka plná vodíku, tak odkryju tadyhle dírku ze zhora a zapálím ten vodík, kterým je naplněná ta plechovka. Ozve se výbuch. Ze začátku, když byla nová škola, tak nějaké ty nedostatky byly, různé dilatační spáry praskaly a podobně, ale jinak jako ve škole se ty nedostatky postupně času odstraňovaly. V šatničkách bylo třeba méně místa, takže to jsme nějakým způsobem řešili. Já myslím, že škola vyhovuje v dané situaci. Trošku horší to bylo se sportovní halou, která měla ty známé problémy se střechou a pak se vyměňovala i podlaha, tam jako je to trošku ta historie taková pochmurnější, no ale ve škole se snažíme, abychom ji udržovali pořád ve stavu hodně, hodně moderním, hodně novém. Daddy. Co pak to? Ukaž na zvířátko, kde? Tady, ano. Tady výborně. Je to ovečka? Já. Rok 2012 byl i rokem, kdy se v Litomyšli vypisovala nová konkurzní řízení na ředitele několika škol. Ředitel Jirza svoji funkci obhájil. Zdá se to být jako včera, když jsme v roce 2007 natáčeli oslavy 10-letého výročí. Dobrý den, pane, ty máte lízátko jako pozornost školy. Jo. A chcete se províst sám, nebo mám vás províst? Pojďme s tebou. Tak pojďme.
prostoru nejmenších tříd si můžete u zastavení číslo 2 společně s námi zavzpomínat na události před 10 lety, kdy se nová škola otevírala. Máme databázi všech absolventů, to už dneska není problém, i s adresami, samozřejmě s adresami v době, kdy chodí do základní školy, ale ono se to zas až tak moc nemění. Takže jsme je všechny oslovili obálkou s jednoduchou pozvánkou. Samozřejmě, aby to nestálo moc peněz, tak jsme je roznášeli buď sami, nebo nám pomohli děti z vesnic, které je znají. Takže tímhletím způsobem jsme je kontaktovali v celku bez problému. No a oni sem přicházejí a myslím si, že jsou rádi, že jsme je pozvali, je to pro ně příjemné. Mnozí v dnešním čase internetu a e-mailu a tak říkají, že vlastně třeba ještě nikdy nedostali papírový dopis, takže je to tak velmi zaujalo, že tím je to taky přitáhlo. Byla jsem tady přece jenom jakože 9 let nebo tak, takže jsem se na ně přišla podívat, abych si zaspomínala na ty časy, kdy jsem byla na škole. No. Když by si směla vzpomenout na to, co ti ta škola dala doopravdy, v čem ti pomohla do života? No tak určitě nějaký ty vědomosti a určitě jak se poprat vlastně s tím světem okolo, nebo s tím životem, no. Jak se pereš s životem, co děláš? No já, no tak teďka jsem na zdravotnické škole ve Svitavech, takže tam to je jakože ale zatím.